Takže ahoj, dneska vás vítám u dnešního videa a je tu se mnou Pára. a dnešní video bude pro moji kamarádku Tinku. Je to i moje ségra. Dneska má svátek, protože je 24. července a svátek slaví Kristýna. A my tady máme pro ní takový dáreček, protože jako tady to video je ten dárek, protože my bydlíme samozřejmě na vesnici a nemáme jako tady takový ty velký krámy, jako je Tesco nebo Albert a tak. Teď jsme neměli co koupit. Ano, takže můžeme začít. 3. Hodně štěstí, zdraví, dělej, co tě baví, máš ksicht jak opice a smrdíš taky. Ale teď vážně. 3. Hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, milá Týnko, hodně štěstí, zdraví. Přejeme ti vše nejlepší. K svátku. Ahoj. Ahoj.